Mateřská láska má zásadní význam pro správný rozvoj dítěte. Ale komplikace nastanou, když si milující matka odmítá připustit, že její děťátko vyrostlo v dospělého jedince, který má právo uspořádat si život podle vlastních představ. Specifickou kategorií jsou pak maminky, které těžce nesou, když do srdce jejich syna vstoupí jiná žena. Takové matky mají tendenci změnit se v trucovité dítě, vymáhají si pozornost vzdorem a nesmyslnými požadavky. Synové jim proto musí hned na začátku laskavě, ale rozhodně vysvětlit, že jejich vzájemná láska trvá a nový člen rodiny bude jejím obohacením. Jen, usaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Martiny Bartákové, Rozené Ptáčkové proti odpůrkyni Jaroslavě Bartákové, Rozené Čechové o povinnosti nahradit škodu. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Ano, trvám. Děkuji, můžete se posadit. Martina Bartáková se před 3 roky vdala. S úlevou odešla z maličkého podnájmu k manželovi do rodinného domu se zahradou. Těšila se na posezení s knížkou ve stínu jabloně, ale její představa pohody byla mylná. Na zahradě tchyně se muselo především pracovat. Ani další zvyk manželovy maminky Martinu netěšil. Tchyně k ním několikrát za večer zaskočila na pár slov. Z přízemí to měla jen 12 schodů. Situace se zhoršila, když manžel Martiny dostal práci v zahraničí a Martina zůstala s tchyní v domě sama. Tchyně začala snachu tyranizovat a nakonec jí zničila nové zařízení bytu. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, zásadně nesouhlasím. Je to všechno nedorozumění, lež. Nesouhlasím. Děkuji, můžete se posadit. Paní Jaroslava vždycky říkala, že její dva synové pro ni znamenají všechno. Když se mladší syn zamiloval a pak se nechal odvést z domu takovou jednou neuctivou, upnula se na staršího Luďka. Samozřejmě, že i ten se líbil děvčatům. Vždyť je hezký po ní, ale měl rozum. Ale i jeho nakonec jedna uhnala. A ke vší smůle je to taková líná, drzá, nevděčná osoba, která se v domě paní Jaroslavy chová, jako by jí patřil. Dokonce si koupila pornografickou sochu a to už musela paní Jaroslava zakročit. Po právu. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, navrhovatelka žije s manželem v rodinném domě jeho matky, odpůrkyně Jaroslavy Bartákové. Manželé obývají byt v podkroví, který si z části zřídili za vlastní finanční prostředky. Tuto skutečnost odpůrkyně ignoruje, byt bez ohlášení navštěvuje a vnucuje manželům své představy o jeho uspořádání. Během posledních 10 měsíců, kdy manžel navrhovatelky začal pracovat v zahraničí, je navrhovatelka vystavena ze strany odpůrkyně stále silnějšímu tlaku. Zjistila dokonce, že odpůrkyně si tajně pořídila kopii klíče od bytu a vstupuje do něj, když navrhovatelka není přítomna. Věc vyvrcholila, když odpůrkyně vystěhovala z bytu manželů novou značkovou koženou sedací soupravu a plastiku známého autora, které nevratně poškodila. Pojišťovna odhadla způsobenou škodu na 150 tisíc korun, což dokládá znalecký posudek vložený do spisu. Navrhovatelka se u soudu domáhá ochrany proti zásahu do svých vlastnických práv a navrhuje, aby jí odpůrkyně škodu uhradila v plné výši. Děkuji. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Je vám známo, jakým způsobem došlo ke zničení sedací soupravy a dekorativní plastiky? Ano, kůže na sedací soupravě je odřená a na několika tím místech je protržená, protože moje tchýně ji tahla po schodech z našeho bytu dolů do přízemí, potom po kamenném chodničku ke garáži a po betonové podlaze v garáži. Plastika se zničila tak, že ji upustila na zem. No, plastika byla prostě těžká, tak se mi vyklouzla z ruky. No, paní navrhovatelko, jak si vysvětlujete, jaký motiv měla k takovému konání odpůrkyně? Ona mě nenávidí.
Cítím to od první chvíle, vždycky se na mě dívala jako na vetřelce. Ale to není pravda, to si myslíš jenom ty. Ty se máš chovat slušně ke mně. A nechováš se. Paní navrhovatelko, chcete tím říci, že zničením kožené sedací soupravy demonstrovala odpůrkyně pouze nenávist k vám? Z jakého důvodu tedy ušetřila toho zničení vaše osobní věci? Tu plastiku a sedací soupravu 4 dny předtím přivezli stěhováci. Byly úplně nově zakoupené a taky byly docela drahé. Ona prostě drahé věci z principu nenávidí. Drahými věcmi se chlubí pouze hlupáci. Demonstrativně, že? Vyhozený peníze, těžká sedací souprava, nehodící se tam. Ta naše s tatínkem, co jsme si pořizovali, ještě vám mohla sloužit. Stačilo jí jenom přečalo. Paní odpůrkyně, dostanete opravdu prostor k tomu, abyste se mohla ke všemu vyjádřit, ano? Takže vy jste koupila nové zařízení, nebo tedy vybavení vaší domácnosti, koženou sedací soupravu. A když jste to tedy všechno ustavila, pozvala jste odpůrkyni, aby se podívala na to, jak to tam vypadá? Pochlubila jste se jí tímto novým vybavením? Ne, nechlubila jsem se jí, ono to není ani potřeba se jí chlubit, protože ona přijde sama. Každopádně kvůli stěhování jsem si vzala půl dne volna v práci, abych to všechno uspořádala, jasně, zařídila, tajně, aby to proběhlo všechno v klidu. Tajně, aby maminka nevěděla, že, nedej bože, protože když se pochopitelně bojíš, aby jsem se nerozčílila, že? Dobře, paní navrhovatelko, popište celou situaci, jak proběhla. Přivezli vám pravděpodobně sedací soupravu? Ano, sedací soupravu přivezli stěhováci odpoledne, já jsem to všechno uspořádala. No a večer přiletěla tchýně, Přiletěla, jak se to vyjadřuješ, já nikam neletím. Pokračujte. Přiběhla po schodech nahoru, no. Proč pořádělám takový hluk, co to tahám po podlaze a tak podobně. Dobře, co následovalo? To byly rány, to se nedalo vydržet. Paní odpůrkyně, postavte se. Já jsem vám řekla, že dostanete prostor k tomu, abyste se mohla ke všemu vyjádřit. Pokud budete takto přerušovat jakýkoliv z následujících výslechů, udělím vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun, ano? Dobře, děkuju. Můžete se posadit. Takže vy jste řekla, že odpůrkyně přišla k vám domů, nahoru tedy, vy bydlíte ve stejném domě. Co následovalo tedy, když uviděla tu sedačku? Začala strašně vyvádět, začala řvát, kam jsme dali její sedačku, kterou u nás měla, že na mě zavolá policii, co jsem si to dovolila. Prostě strašně vyváděla a já jsem... Že dostanu infarkt, že já mě raní mrtvice, když jsem to viděla. Že ji stěhováci zabalili do igelitu a že pokud bude chtít, tak ji může případně prodat. Že my už teď máme svoji sedačku, kterou budeme používat a ona se rozběhla do garáže, práskla všemi dveřmi. Ta byla udělaná z pravých konských žíní, no, a ne jako a já ta jsem vaše. Doufala, že už se potom uklidní žádný a dá pokoj, ale... Ta v nás ještě přežije, ta naše sedačka. No, skončila jste, paní odpůrkyně? No. Pokračujte, paní navrhovatelko. Následující večer ale tchyně přišla znovu, aby si ten můj zázrak, který jsem koupila, prohlídla, sedačku obcházela dokola jako kupku hnoje, dělala prostě šílený v obličeje. Já jsem dělala v obličeje. Ty máš pořád vůči mě nějaký úšklepky, no, jak ty to prostě tvářila se hrozně, komentovala to a... Komentovala to, jak to komentovala? Byla strašně jízlivá. Řekla mi, že na kožené sedačce si v létě zapařím zadek. Taky bylo, a že mi to jo. přeje, když jsem taková taky husa a nevím, že to kůže dělá. Pane právní zástupce, můžete připomenout své mandantce, jak se u soudu chovat? To se nedá vydržet. Dobře, paní navrhovatelko, odehrálo se, děkuji vám, pane právní zástupce, odehrálo se při té návštěvě vaší tchyně, tedy vašeho soukromí, ještě něco? Ano, hned jakmile okomentovala sedačku, tak zahledla novou plastiku, kterou si začala detailně prohlížet a po chvilce začala ječet, že je to pornografie a fuj a že se na to nemůže ani dívat. Takže je. Ať to okamžitě všechno naložím na svoji káru a odvezu to hodně daleko od jejího domu, že ona nic takového doma nechce. Přesně tak. Fotografie té dekorativní plastiky jsou součástí spisu. Co přesně na ní odpůrkyně... Jako co prohlásila, co jí tak popudilo, že řekla, že je to pornografické? Plastika představovala, tedy předtím, než ji rozmlátila, tak představovala stylizované oběti nahého páru. Bylo to ne, spíš vyjádření omakávali citu. Se tam. Bylo to žádné jasně realistické se tam omakávají, detaily, tam nebyly. Návod pro mýho syna asi, že? To není normální. Paní odpůrkyně, postavte se. Já vyslovuji druhé upozornění a poslední. Pokud budete takto nadále pokračovat, udělím vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit.
Takže, jak jsem říkala, ta plastika znázorňovala pouze citové vyjádření. Nebyly tam žádné realistické detaily. Bylo to spíš něžné než nějak smyslné, ale tchyně se nějak nevyjádřila, co jí vlastně na tom vadí. Všechno. Vaše vztahy jsou velmi pohnuté, to je evidentní. Vy jste někdy řekla odpůrkyni, že vám vadí, když vám takto zasahuje do vašeho soukromí, když vás navštěvuje bez vyzvání? Ano, já jsem jí to několikrát naznačovala, potom jsem dokonce požádala i manžela, přeci jen je to jeho maminka, tak aby jí to řekla, ale ona se strašně naštvala, vletěla k nám, přijatě laskavě uvědomím, že bydlíme v jejím domě, že ona se nemusí dotazovat, kam smí a kam nesmí kdy chodit. Když jsem jí na to řekla, že my k ní bez pozvání taky nechodíme, tak mi řekla, že na to nemám ani právo. Tím to skončilo. Paní navrhovatelko, takto narušené byly vztahy hned od prvopočátku, když jste tedy, řekněme, s vaším manželem ještě tedy snoubencem začal chodit? Ano, vždycky to tak bylo, jak jsem říkala na začátku. Vždycky se na mě dívala jako na vetřelce. To si nemyslím. Dobře, děkuji, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Soudu to zatím stačí. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji za slovo. Vážená paní předsedkyně, moje mandantka se o svůj rodinný dům po předčasné smrti manžela vzorně stará. Doufala, že v něm najdou klidnou budoucnost i její dvě děti a později snad i hodná vnoučata. Oba synové si však našli partnerky s jinými zájmy, než je péče o rodinný dům. Investují jen do svého pohodlí. Navrhovatelka například přesvědčila syna odpůrkyně, aby vydal nemalou částku peněz na rozšíření garzoniéry v patře domu o další místnost a na rekonstrukci koupelny. To vše v době, kdy je urgentní oprava plotu. Navrhovatelka manipuluje se synem odpůrkyně a ovlivňuje ho i v tom, aby s ní, tedy se svou matkou, omezil běžný rodinný styk a přestal se řídit zaběhnutými pravidly její domácnosti. Před časem se navrhovatelka zeptala mé mandantky, kam má složit starou sedací soupravu ze synova bytu v patře, protože bude malovat. Dostala odpověď, že sedačku by bylo vhodné vyčistit a že ji může opatrně uložit do garáže. Navrhovatelka však nemluvila pravdu, místo malování stěhovala do bytu novou sedací soupravu s aerotickou plastiku. Moje mandantka toto zařízení ve svém domě nechce a proto požádala navrhovatelku, aby si ho odvezla. Navrhovatelka ji neposlechla, tak to moje mandantka udělala sama. Prohlašuje, že žádnou z věcí nepoškodila záměrně a dále trvá na tom, že navrhovatelka nesprávně uvádí jejich pořizovací cenu a že tudíž případná škoda nemůže zdaleka dosahovat výši 150 tisíc korun. Navrhuje, aby soud návrh zamítl v celém rozsahu jako nedůvodný. Děkuji. Děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Tak, když vám váš syn jednoho dne oznámil, že by se rád oženil. Vy jste souhlasila s tím, že nastávající pár, tedy manželský pár, bude u vás bydlet? Ano, souhlasila. U nás je místa dost. Barák je velký, proč ne? Souhlasila jsem. A vy jste předtím, než se k vám nastěhovali společně, vy jste tedy snachu znala dobře? No, krátce. Chodili spolu teda delší dobu, taky k nám přišla na sobotní, na nedělní oběd. Dokonce u nás i přespávala. To se vám nelíbilo, že zůstávala přes noc? No to víte, že se mi to moc nezdálo. Ještě to bylo brzo. Sen mi to vysvětlil tak, že bydlí daleko a že by musela jít s taxíkem. A to víte, to jsou vyhozené peníze za taxíky, kolik to teď stojí, že jo? No, tak dobře, paní odpůrkyně, v té době, tedy, když spolu začínali a v té době, kdy jste prvně přicházela do styku s vaší snachou, jaký jste měla na ní názor? Ze začátku docela dobrý. Pomohla mi s nádobím, i když mě hned začala poučovat, že, jo, že si mám pořídit myčku, že to je úspora času a že mi to usnadní práce, ale hlejte se, stejně nejlíp nádobí umejou ruce, žádný stroje nepotřebujeme, že jo. My jsme šetřiví, není potřeba. Takže tak nic moc, taková obyčejná, no. Vám připadalo zvláštní to, že si novomanželé chtěli rozšířit byt a v půdních prostorech vybudovali ložnici? Pani, jak jste se na to dívala? Paní soudkyně, kdyby měli děti, tak to pochopím. Ale oni jsou sami dva, proč potřebujou ještě navíc jednu místnost? My jsme s tátou také začínali podobně a nebrali jsme to hned. Oni musí mít koupelnu a další ložnici. Jsou jenom další sami dva. Jednu ložnici, ne další ložnici. No dobře, no tak máte ještě tam místnost jednu, tak neviděla jsem důvod, proč to rozšiřovat, no, prostě. Omezovali vás nějak v přístupu do té, řekněme, nové místnosti, kterou vybudovali? No, snaka jí zamíchala, abych tam nemohla náhodou. Hest.
A vám nějak vadilo výrazně, že novomanželé chtějí mít své vlastní soukromí? Mám pocit, že ve vznikajícím manželství je potřebné, aby měli své soukromí. Kdo se zamyká, něco skrývá. Dostaneme se k té situaci tedy. Paní odpůrkyně, co vám vadilo na těch nových předmětech, na tom novém vybavení, které pořídila navrhovatelka do svého obývacího pokoje? Do svého obývacího pokoje, ale v mém domě. Za prvé, ta sedačka je těžká. My jsme to s manželem stavěli, taky jsme moc peněz neměli, to se stavěly ty stropy prostě slaboučký, jo. A já se bojím, že ta sedačka je těžká. Je tam je kožená, je to prostě z dřevotřísky, z překlišky. Navíc ještě není ani hezká, jo. Jsou tam jedy. Já se bojím, že mi to přistane prostě v obejváku na hlavě, že mě to zabije, že to ty stropy prostě nevydržej. Nehledě na to, kolik tam zahynulo ty látek, když tu kůži vydělávali na tu sedačku. Já jsem citlivá, já si to dovedu představit, jak tam ty lata prostě jsou na porážce. Paní odpůrkyně, tlučou je do těch hlaviček a oni tam padají k zemi, prostě chudáci. Já to od přírody nemám ráda. Já jsem od přírody prostě citlivá. Mně se to prostě nelíbí, tohleto. No, tak se směje, jako k tobě to přijde jako legrační. Prostě jsem citlivá. Paní odpůrkyně, probrali jsme sedací soupravu. Dostaneme se k té dekorativní soše. Ta plastika, prosím vás, to je opravdu čirá pornografie. To jako kdyby to... A proč si myslíte, že to je čirá pornografie? Protože jsou tam jako chlap se ženskou, že se tam... Vy to nevnímáte jako umělecké dílo? Nebo... To je umělecké dílo? No to určitě ne. To je hrozný. Za takový peníze, prosím vás. A já jsem to nerozbila schválně. Jako mě prostě byla těžká. Opravdu byla těžká, mě to vyklouzlo. Rozbila se, no. Ale já jsem jí to kompenzovala. Dostala krásný porcelán, respektive keramiku. Takže a omluvila jsem si, to jsem neudělala spálně. To určitě ne. Paní odpůrkyně, z vašeho pohledu nemáte pocit, že jste mladému manželství narušovala soukromí nějakým způsobem? Nemyslím si. To si teda nemyslím. To v žádném případě. Vy jste vždy svou návštěvu předem ohlásila, nebo jste vešla nahoru, ano, zaťukala já jste na dveře? Já kam jdu, vždycky klepu. No jasně, ťukčem, takže letí, vždyce dovnitř ano, letí, co? Ano. Ježišmarja, teď tam lezla třikrát za večer kvůli úplným pitomostem, to není to, normální. No, to není pravda, to není pravda. Když někam jdu, tak zaklepu, aha, když jste tam sami. No, tak jasně. Je to jasný, ne? Jasně. Děkuji, paní odpůrkyně, soudu to zatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké doplňující otázky k odpůrkyni? Ano, mám, děkuji za slovo. Paní odpůrkyně, jak by se vám líbilo, kdyby vaše snacha chodila v době, kdy nejste doma, do vaší ložnice a prohlížela si váš prádelník? Ke mně nemůže nikdo chodit, protože já se zamykám. Kvůli zlodějům já se zamykám. Kvůli zlodějům. No jasně, jako když rozkopne dveře nebo vyrazí je, tak to má prostě stížení. A já se zamykat nemůžu. Kvůli zlodějům. No nahoru by musel jít přeze mě, ale ten zloděj, že jo? Paní odpůrkyně, já pokud vím, tak pokud chodí zloději do přízemí, tak popravdě lezou většinou oknem. Ale no ne, to není vždycky to podstatné. Vy jste tady zmínila, že kdo se zamyká, něco skrývá. Takže mi řekněte, proč vy se zamykáte. A když vy se zamykáte, proč vám vadí, že se zamykají vaše snacha? Ale já jsem stará, nemocná ženská, já jsem v invalidním důchodu. Něco jiného je mladá. Stará ženská, která může tahat těžký gauč po schodech? Naštěstí mám dobrý kořínek, děvče. To těžtve, vy. Ty bys chtěla, aby jsem byla na prkně. Jenomže, děvečko, takovou radost já ti neudělám, víš. To se ještě počkáš, já mám dobrý kořínek. My jsme z dobrýho rodu. Moje mandantka má plné právo na to se ve svém bytě zamykat. A kor po dobu, ve co tam není. Bytě. Má tam, neskákejte mi prosím do řeči, paní odpůrkyně, ano? No, dobře. Rozuměla jste mi? Rozuměla. Děkuji. Ve svém bytě má své osobní věci a další majetek. Navíc je to manželka vašeho syna, který v tom horním bytě bydlí už více než 12 let. Přispívají vám váš syn s manželkou na chod celého domu? Přispívá mi syn svými penězi. Paní odpůrkyně, jenom tak pro upřesnění, peníze, kterými váš syn přispívá na provoz domu, patří i tady mé mandantce. To jenom tak mimochodem. Řekněte mi, komu patřila? Můžou být peníze její jako jeho, stejně tak jeho jako její, že jo?
Řekněte mi, komu patřila ta stará sedací souprava, kterou má mandantka nechala odborně vystěhovat, zabalit a uložit do garáže? My jsme ji pořizovali s manželem jako první kus nábytku a byla velmi kvalitní. Právě. Velmi. Mm-hmm. A protože žádnou neměli, tak ji zatím užívali oni, mladí. A když jste si vy jako váš první kus nábytku v manželství pořizovali sedací soupravu, proč vám vadí, že to též dělá i rodina protože vašeho syna? Protože to je Auschus. Teď ta naše byla opravdu z pravých koňských žíní. Žešmarja, co ti potom jakou to... sedačku my si koupíme? To je snad naše volba, ne? A byla těžká. Nejenom, že byla z těch hlavně, že ty zvířátek, žíně jsou hrozně lehký, kolik jich zahynulo, ale byla těžká. Ten strop je prostě slabý. Já se bojím, že ta sedačka zrovna v tom místě, kde stojí, tak my máme, já mám obejvák a že mi spadne na hlavu, že mě prostě zabije. Paní odporkyně, to jaká to bude sedačka? To je záležitost manželů Bartákových, ne vaše. Dobře, řekně ale ten, tak ať trošičku jste... přemýšlej, kam to dají. Navíc je hnusná. A to ti nemusí vadit. No vadí mi to, protože prostě se tam nehodí. Ty tam nemusíš chodit, nemusíš se na ní koukat, to je snad moje věc, jakou sedačku vyberu. A Luďka. No, a jenom, nám že... se líbí. A jsme u toho zase. A Luďka. Teď ten syn o tom vůbec nevěděl, ona mu to neřekla. Je to překvapení, prostě to se normálně ve fungujícím páru dělá, že si lidi chtějí udělat radost. Paní navrhovatelko, postavte se. I pro vás platí upozornění, že v případě, že budete takto nadále přerušovat jakýkoliv z následujících výslechů, mohu vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Pokračujte. Děkuji. Paní odpůrkyně, vy jste vystěhovala, přitom jste zničila věc, kterou má mandantka koupila z vlastních příjmů, z vlastních zdrojů. A kde na to vzala? Zeptejte se, kde na to vzala. Vyhrála v loterii. Paní doktorko, už jste viděla někoho někdy v loterii opravdu vyhrát? Čertví, jak těm penězům přišla. To je nějaký pochybný, že jo? Syn tady není, je tady sama. Zatím může být úplně něco jiného, tam může být úplně jiný háček. Paní odpůrkyně, pojďme se vrátit k té zničené, sedací kožené nové soupravy, ano? Zničené, dobře, no. Kdo vám pomáhal s tím stěhováním? Nikdo. Nikdo? No potom. O tom trošku soused. Trošku soused. A vy nám tedy chcete tvrdit, že nikdo, že jste celou tu sedačku vystěhovala vy sama, jo, v pohodě, paní odpůrkyně. V pohodě. Po schodech to přesklopíte na bok, hezky to šoupnete, musíte to udržovat, protože to klouže jako sánky. I po rohožce domovní to jde docela dobře. No, poštáře jsem odstěhovala zvlášť sedačku, tu křeslo taky. Soused mi teda pomáhal s tou kostrou. Jo. Paní odpůrkyně, jenom si to ujasním. Vy tady chcete soudu tvrdit, že tímto způsobem, který tady popisujete, jste stěhovala celou tu koženou novou sedací soupravu? No, stejně jako to původní. No a ani to nebolelo. No. Já vám moc děkuji za vaši výpověď. A v tom případě nemám další otázky. Odpověděla mi paní odpůrkyně na vše, co jsem potřebovala vědět. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrkyně, vy máte nějaké otázky ke své mandantce? Ano, mám. Prosím. Paní odpůrkyně, můžete, prosím vás, jednoznačně potvrdit, že jste řekla navrhovatelce dostatečně důrazně, že si přejete, aby tu sedačku a tu plastiku odstěhovala z vašeho domu pryč? Ano, ano, naprosto, ano. Naprosto. Dobře. Kazem si mi to nelíbí a že to tam prostě nechce, že to má odnést. Jaká byla její reakce, prosím vás? Víte co, ona prostě na mě dělá pořád takový úšklepky, takový jako potouchlosti. Jaký potouchlosti? Co to? Jo, nebo... Šmaradit se mi nemůže jako... nikdo divit, co pak se s ní dá normálně mluvit. Nechová se ke mně s úctou, už od začátku. Ale hlavně to dělá, když tam není syn. Ano. A ona s vámi komunikuje pořád tímhletím způsobem? Když tam je syn, tak se mnou baví tak jako na půl. Úst, jak se říká, když tam není, tak se mnou baví tímhletím způsobem. Pohrdavě, neúctivě, vždycky. Paní odpůrkyně, a dotýká se vás tohleto chování, paní navrhovatelky? To víte, že jo. No, to víte, že jo. To je mi to líto a... No prostě, nelíbí se mi, jak se ke mně chová. Mm-hmm. A už dlouho. Dobře. A tu svou původní sedačku vy jste nastěhovala zpátky do domu, vy jste zmiňovala něco, pomáhal vám soused, ano? Soused, no, zpátky. S tím, že jako ta sedačka ještě může být přečalovněná, ještě může sloužit. Ještě ta nás přežije všecky. Mm-hmm. To je dobrý materiál. A co se týče té sedačky, kterou zakoupila paní navrhovatelka, vy jste zmiňovala, že se vás nějak dotklo to, že z čeho je vlastně ta sedačka vyrobená. No, to... Dojalo vás to? Jsem citlivá prostě, jako, oni si to neuvědomujou, ale jako na to zemřou zvířata. Kvůli jejich honosném, že chtějí prostě mít takhle drahou sedačku. Že umřou zvířata na sedačku, ti vadí, ale že jako žereš jeden steak za druhým, to ti nevadí.
To je zajímavý. To sem vůbec nepatří. Aha. To sem vůbec nepatří. Taky paní... umírají zvířata, ne? Paní navrhovatelko, postavte se. Kontrolujte prosím svůj slovník a podruhé vás upozorňuji na to, že vám mohu uložit pořádkovou pokutu, ano? Posaďte se. Pokračujte. Děkuji, na moji mandantku je to všechno. Můžete se posadit a k navrhovatelce máte nějaké otázky? Ano, mám. Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, prosím vás, řekněte mi, jak často kupujete losy nebo sázíte v loterijních hrách? Já vůbec nesázím ani nekupuju losy. Jak jste potom mohla vyhrát, když vůbec nesázíte ani nekupujete losy? To byla náhoda, já jsem to dostala jako takový vtip od kamarádky k narozeninám, jsem dostala vyplněný tiket a to ona vsadila 6 a určitě, čísla a určitě tomu všichni vyhrála. Věříme, že? A náhodou to vyšlo, to je zajímavý. A kolik ta výhra činila, prosím vás? Námitka, otázka nesouvisí s projednávanou věcí. Námitka se přijímá. Děkuji. Pane právní zástupce, měl byste se zeptat jinak. Paní navrhovatelko, je tajemstvím, proč jste si za tu výhru koupila právě tuhle tu sedací soupravu a právě takhle tak drahou? Ne, není to tajemstvím. My jsme s manželem vždycky o takové sedačce snili. Doufali jsme, že si na ní jednou ušetříme a taky jsme se hlavně chtěli zbavit té staré sedačky, která no, to je proč, ta prostě hnusná, hlavně ty křesla, to vypadá jak víc paní Mrožina, to se prostě nedá. Mroži! Slyšíte to, jak mluví? Mroži. Paní navrhovatelko, vy pracujete v pojišťovně, víte? Ano. Jak moc se vyznáte ve výtvarném umění? Běžně, já nejsem žádný expert, mám ráda jednoduché věci, které mají nějaký nápad. Řídím se hlavně citem. Hlavně citem. Jakým citem jste se řídila, když jste si pořídila tu plastiku dvou nahých těl? Námitka. Otázka opět nesouvisí s projednávanou věcí. Navíc moji mandantku staví do nepříznivého světla. Námitka se přijímá. Pane právní zástupce, soustřeďte se na jádro projednávané věci. Ano. Děkuji. Paní navrhovatelko, paní odpůrkyně vám jako náhradu za tu poškozenou plastiku nabídla nebo dala vám sadu ručně malované chodské keramiky. Vy jste ji ale vrátila. Proč? No nechtěla jsem ji, já nevím, proč nám ji naskládala do bytu. No ale ta keramika je přes 30 let stará, má svoji hodnotu, je ručně malovaná. To byla jako omluva. To je sice možné, ale mně se prostě druh takovýchto dekorací nelíbí. A proč se vám nelíbí? Nelíbí se vám proto, protože je to chodská keramika, nebo protože vám ji dala paní odpůrkyně? Nelíbí se mi, protože to podle mě tyhle věci patří na chalupu a ne do městského bytu. Ale paní odpůrkyně vám tuhle tu sadu dala jako náhradu za tu poškozenou jako keramiku, zároveň jako gesto, jo, jako kompenzaci. No, tak za prvé neřekla ani půl slova o tom, že to je dárek. A za druhé prostě takovou náhradu nepřijímám, protože cena zdaleka neodpovídá ceně té autorské plastiky. No a za druhé prostě ta keramika je úplně příšerná. Je příšerná. To teda není. Stačí to teda není. Nevím, Luděčko by se vždycky líbila jako... Když no, prostě Luděčkovi jednáš, se taky nelíbí, jenom ale, se ti to bojí říct. Ale když prostě jednáš za jeho zády a lžeš mu, no tak ho... Já jsem mu nelhala, chystala no, jsem mu překvapení. Neřekla jsem mu, že kupuješ sedačku. Neřekla, protože no. To mělo být překvapení. Ale překvapení, taková prosím tě, tobě někdo bude věřit, věc. Že si to vyhrála v loterii, zatím bude něco jiného. Syn tady není, takže, že jo, seš mladá, pěkná, takže Bůh ví, co zatím podle bude. Podle sebe soudím tebe, no. Co? Dámy? Já jsem vdova. Skončili jste? Ano. Pokračujte, pane právní zástupce. Děkuji. Paní navrhovatelko, když jste měla objednaný ten dovoz nábytku, proč jste to mé mandance zatajila? Proč jste jí lhala a říkala jí, že máte domluvené malování? O stěhování jsem jí neřekla, protože jí znám. Aha. Počkala jsi z hyenovitě, viď, až půjdeme s ženskýma na kafé. No to se ti líbilo. Přesně, vy jste to domluvila. Paní odpůrkyně, postavte se. Tak, právě mi došla trpělivost. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Pokračujte, pane právní zástupce. Přesně jako říká moje mandantka, vy jste domluvila ten dovoz nábytku přesně v čase, kdy víte, že moje mandantka chodí se svými kolegyněmi do kavárny. Ano. Je to tak? Ano. Ano? Dělala jsem to úmyslně, protože jsem chtěla na stěhování klid. Zbytečně by se tam motala, nutila by stěhováky, aby se zouvají před to domem. Není pravda. Prosím, byla by to zbytečná komplikace. Ale paní navrhovatelko, moje mandantka přece má právo vědět, co se do jejího domu stěhuje a kdy. Ona to chce mít pod kontrolou, aby se náhodou nedělo něco nekalého. A co já bych tam asi dělala nekalého, to jako že bych ji odstěhovala televizor, mycí kuchyňský stůl nebo co ne, bych asi dělala? Ne, to určitě ne, ale stává se, že si zloději vyhlídnou dům, pak přijedou i s nákladňákem a celý dům vystěhují. Co to ty paře? Jak už jsem řekla,
O stěhování jsem jí neřekla jenom proto, že jsem chtěla předejít komplikaci, ke které by mezi ní a stěhovací firmou pravděpodobně došlo. Tajně, ano, tajně. Tohle vysvětlení je docela logické. Vy jste to ale zatajila i před svým manželem. Ano, mělo to pro něj být překvapení. Mělo to být pro něj překvapení. To teda bylo určitě velké, zejména když pak paní odpůrkyně mu volala ještě v ten večer do Bruselu a byla na pokraji nervového zroucení. Řekl vám to? Ano, řekl. Já jsem byla úplně vyřízená, nervově jsem byla úplně na dně. Co vám to řekl? Si chtěla, viď? S manželem jsme spolu mluvili, domluvili jsme se, já jsem mu situaci vysvětlila samozřejmě ze svého pohledu, protože si dokážu představit, co mu tchýně řekla. Pravdu, pravdu, a ne lež jako ty. Ano. A domluvili jsme se, že o víkendu přiletí a všechno spolu vyřešíme. A to je všechno, co vám řekl? Neřekl vám náhodou ještě to, že by bylo dobré, kdybyste se na maminku podívala, protože překonala poněkud silné citové pohnutí? Ano. Kdyby se jí náhodou přitížilo, abyste jí mohla odvést do nemocnice? Ano, ano, požádal mě o to. Požádal vás o to. A udělala jste to? Ne. Podívala jste se alespoň jednou večer? Ne. Ani. Nepodívala. Nepodívala, protože moje tchyně je zdravá. Jak jste mohli slyšet, dokáže stěhovat poměrně těžký nábytek, který by dokonce mohl propadnout stropem. Ale... Pani navrhovatelko, vy máte nějakou zdravotnickou kvalifikaci, že tohle takhle dokážete posoudit? Ne, nemám žádnou zdravotnickou kvalifikaci, ano. Ale mám oči, rozum a sklony k přemýšlení. Moje tchyně je zdravá, nic jim není. To není pravda. Jenom si před synem hraje na chudinku. To není pravda. Nicméně nechala jste jí ten večer samotnou. Navzdory tomu, že jste velice dobře věděla, jakým silným citovým pohnutím prošla a že to je stejně nebezpečné i pro mladší a zdravé lidi. Nemám další otázky, děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké otázky ke své mandantce? Ano, mám, děkuji za slovo. Paní navrhovatelko, co se tedy dál stalo s tou starou sedací soupravou, kterou paní odpůrkyně nechala opět zpět nastěhovat k vám do vašeho bytu? Počkala jsem, až se vrátí manžel a domluvili jsme se, že jí s kamarádem přestěhoval do garáže a potom, že jí dá přečalounit a tchyně si jí dá do svého bytu. No a proč ne? Ta ještě bude dobrá. A tentokrát vám paní odpůrkyně ve stěhování nebránila? Ne, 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 nebránila. Když se váš manžel vrátil poté zpátky do Belgie, došlo ještě k nějakým dalším konfliktům mezi vámi a vaší tchyní? Přímému konfliktu nedošlo, ale začaly se mi dít velmi neobvyklé věci, jako třeba, že mi večer přestala téct teplá voda, nešla mi elektřina, přestal mi chodit předplacený časopis, nebo se mi na zahradě záhadně umazalo prádlo. A vy se domníváte, že to je jen náhodou? No, podle mě to náhoda určitě nebyla. To mě naskla, ale jako já o tom nic nevím. Manžel s odpůrkyní o tom mluvil a myslím si, že ona s tím teda nemá nic společného, ale já ne. Já vám děkuji, nemám víc otázek. Děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává Renátu Bartákovou, rozenou Tichou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastnícím jednání? Navrhovatelka je moje švagrová a odpůrkyně je moje tchýně. Paní svědkyně, co můžete říct k projednávané věci? No tak vím, že se jedná o sedačku, kterou kupovala Martina. Vím, že ta sedačka byla hodně drahá, protože byla kožená. A že ji naše tchyně zničila. A taky vím, že kupovala i uměleckou plastiku, kterou... Uměleckou plastiku? Rovněž rozbila. Tu pornografii, co tam nebyla narvala. Nebyla pornografie, nebyly tam žádné realistické detaily. Dvě tady jste vybírali, dvě. Vždyť je to kýč, je to strašný. A co je ti potom, že je to kýč? To se tam prostě nehodí. Je to můj byt, ale mě se to nelí, že to je tvůj byt, ale v mém domě. No a tam co? Prostě tak takovýhle hluzy nejsou. Naštěstí se rozbila. Je takhle, jo, naštěstí, to venku, naštěstí se rozbila, potom ne, to bylo bez úmyslu. Ne, aspoň, že se rozbila, protože takováhle hrůza tam nemůže být. Právní zástupci, připomeňte svým mandantkám, jak se u soudu chovat. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste před chvilkou mluvila o určitých tedy věcech, o té plastice, o té sedačce. Ty předměty jste viděla nebo o nich víte pouze z doslechu? No, Martina mě poprosila, jestli bych s ní zašla do toho obchodu podívat se na tu sedačku, říct jí svůj názor. Tu uměleckou plastiku jsme tam uviděli úplně náhodou. Ona byla v rezervaci, ale ten člověk, který si ji rezervoval, tak nezaplatil včas, takže byla do týdne volná. Dobře udělal. Dobře udělal. A ten drahý nábytek vám připadal kvalitou adekvátní? Připadalo vám to jako dobrá investice? No, popravdě byla drahá, nebo je drahá, ale je krásná.
Respektive jednom, byla krásná. Jenom, jo? Ona je drahá. I naše šílená tchyně zničila. Šílená? V obě dvě už takhle se mnou mluvíte, já jo? Jsem takhle neuctivě, takhle neuctivě. To je opravdu hezký. Paní navrhovatelko, takhle... paní odpůrkyně, postavte se. Paní navrhovatelko, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Paní odpůrkyně, vám uděluji opakovaně pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Můžete se posadit. A vy můžete pokračovat. No, chtěla jsem říct, že ten nákup jsem schvalovala, protože Luděk s Martinou tu sedačku prostě potřebovali. Ona je pohodlná, je kvalitní a v obyváku jim straší akorát ten předpotopní krám s těma překrásnýma růžema, na kterým se nedá už ani sedět. Já se budu pořád opakovat, ta sedačka je kvalitní, je určitě lepší než ta nová. A je taky nevidím. Hrozně krásná, že? Ano. Paní svědkyně, soustřeďte se pouze na otázky soudu, ano? Svěřila se vám navrhovatelka s tím faktem, že jí odpůrkyně požádala, aby nábytek tedy vystěhovala, nebo že tak učiní ona sama? No, řekla mi to, ale ani ve snu by nás nenapadlo, že by toho byla opravdu schopná. Ona je, jako, já ji znám 7 let, jo, a znám od ní už hodně na schválu, ale tady jsem se asi sami podcenila trochu, jo, protože to je neuvěřitelné. Dobře, proč si myslíte, že toto odpůrkyně vykonala? No tak, kdyby jako, nedivilo by se, kdyby jí záviděla, jo, ale... To teda mám co, takovouhle hrůzu a děs, jo. To jí mám co závidět. Je to aspoň kvalitní, je to kvalitní a vydrží to dlouho. Kvalitní byla ta naše stará. Tohle to je krást. Špinavej a starej. Jaký je váš názor na tento podaný návrh? Máte pocit, že je oprávněný, že tedy navrhovatelka může žádat finanční plnění za zničení majetku? Když se vyhneme rodinným vztahům, tak určitě, protože je to prostě zničený. Takže já s tím souhlasím. Dobře, děkuji, paní svědkyně, soudu to zatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, vy jste někdy bydlela v domě, paní odpůrkyně? Ježmarja, to vůbec, to už by byla dávno rozvedena. To, ne, my jsme dostali ten startovací byt pod města na začátek a ona tam chodila obden. A chodila tam vlastně tak jakoby kritizovat jenom, jakože... To není pravda. Ale je to pravda, tohle ty jeho neumíš jenom kritizuješ, no, a ničíš věci, které se ti nelíbí. Jedno by koupila levněji, druhý by koupila jinak, třetí by případně nekoupila vůbec. A tu scénu s tou myčkou a mikrovlnkou, co nám předvedla, na to snad normálně nezapomenu. Jak jste reagovala na takové útoky do soukromí? Jednoduše. Řekla jsem svému manželovi, že jsem ochotná se vší úctou pozvat maminku 4x ročně na návštěvu. Jakože jsem tam trpěná, víte? Ne, ono to tak je. No, od tebe už se nic dobrýho nedočkám, to mě je jasný. Nebejt ludička, tak... Paní právní zástupkyně, pokračujte. Děkuji. Prosím, odpovězte mi na mou otázku. Jo, tak jsem mu řekla toto a jako svoje styky, ať si s ní řeší sám, ať se s ní schází doma nebo v kavárně, jako u ní doma, myslím. Taky se scházíme, neboj se. No, tak se scházejte třeba. Plesně někdy. Já vám děkuji, nemám více otázek. Děkuji, pane právní zástupce odpůrkyně. Vy máte nějaké otázky ke svědkyni? Ano, mám. Držte se striktně meritu věci, ano? Ano. Paní svědkyně, vy jste s navrhovatelkou v blízkém kontaktu, víte? No. Řekla vám, za jaké finanční prostředky hodlá koupit tu drahou sedací soupravu a tu uměleckou plastiku? Ano, za výhru v loterii. Za výhru v loterii. Tiket dostala k narozeninám od kamarádky. Ty tomu věříš, viď? No. To je poněkud neobvyklý příběh, vy mu věříte? Věřím, protože jsem u toho byla jsem na té oslavě. Ano. A Martina ten tiket dostala, považovali jsme to za docela zajímavý dárek. A vím, že i tu kamarádku, že se s ní rozdělila a obdarovala i ostatní. I vás? Námitka. Právní zástupce protistrany se neustále vrací k finanční částce mé mandantky, kterou vyhrála, podotýkám, v legální loterii. To by nám nevadilo, ale vadí mi styl, jakým to můj kolega dělá, jako by šlo o něco nekalého. Námitka se přijímá, pane právní zástupce odpůrkyně. My zjišťujeme, zda a v jaké míře je vaše mandantka zodpovědná za poškození či dokonce zničení majetku navrhovatelky. Pokračujte ale jinou otázku, která směřuje striktně k meritu věci, ano? Ano.
Paní svědkyně, takže podle vás paní navrhovatelka je hodná a štědrá. Jak se chová, prosím vás, když zrovna nevyhraje v loterii, když má problémy? Ona je slušný člověk pořád. To, že prostě neskáče kolem tchýně, to musí každý pochopit, protože z tchýní se prostě vyjít nedá. Vy tady pořád kritizujete, ale nenapadlo vás třeba, že jí také možná může chybět její syn, jo? Protože je matkou vašich manželů, že jí také můžou vaši synové chybět, zejména ten, na kterého byla zvyklá každý den ho potkávat doma a on už je 10 měsíců prostě někde pryč. To mě nenapadlo, protože starší syn jí chybí, jo? A ten mladší, můj manžel, tak toho neustále úkoluje, dává mu úplně nesmyslný požadavky, co chce dovíst, furt kolem ní skáče. Jako já mám pocit, že nás chce prostě rozhádat nebo rozvést. Máš nebo tak tuhý koříne, tak nevím. Vlastně nenakoupíš sama. Protože ty vody jsou těžký, ty nákupy jsou opravdu těžký. Ano, jsou určitě těžší než ta sedačka, že jo? To bylo jednorázový, ale nákup potřebuju každý týden. Pokračujte, pane právní zástupce. Děkuji, já nemám další otázky. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává Luďka Bartáka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem syn odpůrkyně a manžel navrhovatelky. No, tak máme tady takovou nestandardní a typickou situaci, ale musím se vás zeptat, pane svědku, v současné době vnitřně, co pociťujete tedy, i když jsou tedy přítomné obě dámy, tak pokuste se velmi pravdivě odpovědět, co pociťujete k oběma, tedy i ke své ženě, i ke své matce, jak celou situaci vyhodnocujete? No, ano, je to netypická situace, ale můžu říct za sebe, že přicházím jako nezaujatý. Jak můžeš být nezaujatý? Mám dobrý vztah jak k navrhovatelce, tak k odpůrkyni a budu se snažit být maximálně objektivní. Děkuji, pane svědku. Jak jste se dozvěděl o situaci zničení sedací soupravy, tedy vaší nové sedací soupravy a autorské plastiky? No, na večer mi žena poslala SMSku, abych jí zavolal, až budu volný. A tak jsem jí volal zpátky, ale ona mi to nebrala. Tak jsem volal matce, protože tam je zase od ní jsem měl zmeškaný hovor a ta mi řekla, že manželka odstěhovala nebo vyhodila starou sedačku do garáže a místo ní, že přinesla nějakou novou, ošklivou a měla strach, protože jak táta, a ještě tu sochu řekni. No, jak táta stavěl ten dům, tak ty stropy tam nejsou moc silný, tak měla strach, že ta sedačka je hrozně těžká. No bude. A že může propadnout, že by ji snad zabila. A nyní mě zajímá, jak to viděla navrhovatelka. Určitě s vámi o tom hovořila. No, s Martinou jsem mluvil den, jako potom jsem se jí dovolal a ona mi říká prostě, jako říkala mi o té výhře a i o plánovaném překvapení. A taky mluvila o tom, že maminka tu sedačku roztrhala, což jsem si teda neuměl představit, jako jak maminka trhá sedačku jako King Kong. Dobře, pane svědku, vezměme to postupně. Vy jste zřejmě dostal informace o tom, že přivezli stěhováci tuto novou sedačku. Ano, dostal jsem informace, že prostě nábytek přivezli stěhováci a maminka chtěla po Martině, aby zase novou sedačku přestěhovala. Ale kdy to přivezli? Luďku, kdy to přivezli? No, když já chodím ženskýma na kafe na babinec. A taky proč jsem to udělala? Ježíš, Mara, když se jenom podívej, jak se chováš tady. A ty jedna, počkala si, neřekla mi vůbec nic, co jako když jsou proč tam stěhováci a rvou tam prostě sedačky. Neřekla to ani tobě, ani mně. Nestěhovala jsem tvůj nábytek, stěhovala jsem náš nový společný gauč. Prostě chtěla, aby ten novej nábytek vystěhovala maminka. Ať zmizí, maminka ať zmizí chtěla, v baráku. Aby ho vystěhovala Martina, což neudělala. Pane svědku, já vás přeruším. Paní odpůrkyně, můžete nechat hovořit svého syna? No, promiň. Pokračujte.
maminka požádala Martinu, aby moji ženu, aby ten nábytek opět vystěhovala, což neučinila. Já to chápu, protože chtěla udělat to překvapení, ale maminku to hrozně naštvalo. Já, kdybych byl doma, tak bych to třeba urovnal, jo, ale... No to nevím, Samozřejmě, že bys to neurovnal, protože jsi pořád jenom na její straně. O co ti jde? To chceš, abys se rozvedli? Nejsem, ale nechci, aby jsme se rozvedli. To by bylo konečně, to by bylo nejlepší. Tohle chceš? Budeš pořád jenom na její straně. Jediný, čeho docílíš, že já zbalím kufry a půjdu. Jste schopný pokračovat? Ale jo. Ano, pokračujte. Že by stačilo, kdyby prostě řekla předem a maminka by třeba něco namítla, já ji znám, ale zas o tak velkou věc se nejedná, prostě dalo by se to domluvit. Já bych to třeba i telefonicky byl schopen urovnat, jo. Pane svědku, zajímá mě, toto je první takto vyhrocená situace ve vaší společné domácnosti? No, tak ono o vztahu tchýně a snacha nebo tchýně a zeď existuje velká řada vtipů. Já samozřejmě... Když je to realita, tak to není fajn. Ne, z toho usuzuju, že samozřejmě všude je něco. Dobře, na to se neptám. Já se ptám na vaši konkrétní situaci. Tak to spolu vaše žena a vaše maminka fungují normálně? Takovým způsobem? No ne, tak to ne. To spíš jakoby u nás je to... Třeba maminka chce pomoct nebo poradit. Já to ona myslím to, dobře, ona to opravdu jenom, myslí že Martina dobře. Se mnou no. mluví jinak, když tam seš, anebo když tam nejseš. No, dobře. Já vám se mě pohybuje, neváží se mě. Chce spíš předat jako životní zkušenost. Tak, dobře, děkuji, pane svědku. Toto soudu zatím stačí. Pane právní zástupce odpůrkyně, držte se striktně meritu věci, můžete svědka vyslýchat. Děkuji. Pane svědku. Řekla vám vaše manželka, že zamýšlí podat žalobu na vaši maminku? Ano, řekla mi to. Já jsem, to je krása, já jsem se jí snažil. Já jsem se jí snažil od toho odradit, protože si myslím, že jakoby rodinné záležitosti tohoto typu. Nemá, že by se lidi měli dohodnout v první řadě, jo? Jako boha, Lučku, ale ty u toho nejsi si 10 měsíců někde v háji a já to denodenně musím snášet. Dobře, a prostě, že probírat rodinné záležitosti tohoto typu na veřejnosti je trapné, ponižující, takže prostě ano. A to, jak se ona ke mně chová, to není trapné a ponižující? A chce po mně 150 tisíc po důchodkyni, že ti není hamba. A to by není hamba, co jsi mi udělala? Já jsem nic neudělala. Každopádně zjevně se vám to nepovedlo i přesvědčit. No, jak vidíte, tak ne, ale opravdu je mi to líto. Opravdu je mi to líto. Pane svědku, mohli bychom se shodnout na tom, že kdyby vaše manželka byla, jak to říct, poněkud empatičtější, tak k tomuhle všemu nemuselo dojít? No, my jsme o tom několikrát s manželkou samozřejmě mluvili a já si nemyslím, že by jí chyběla empatie. Já si spíš jenom myslím, že prostě... Ještě je mladá a nemá dost životních zkušeností a spoustu věcí spíš jakoby řeší silou. Kriste, co to je za důvod, je mladá? Ty jsi mě opravdu. Nemyslíš vážně? No ne, tak já jsem myslel, prostě dobře, víme, to jak, to je. Víme jak to je. My dva jsme spolu skončili, můj milej zlatej. Vem si svoji maminku. Ne, tak je to pravda, že... Pokračujte, pane právní zástupce. Děkuji, já už nemám další otázky. V tom případě... Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké otázky ke svědkovi? Mám, děkuji za slovo. Pane svědku, svěřila se vám někdy zde přítomná vaše švagrová nebo váš bratr o tom, že se po dohodě dohodli tedy na tom, že omezí kontakt s vaší matkou, protože neustále a pravidelně zasahuje do jejich rodinného života, do celého chodu jejich rodiny? Ano, švagrová se o tom, myslím, párkrát zmínila, nicméně bratr o tom nikdy nemluvil. On taky ví a chápe, že to maminka spíš myslí dobře. Jako... My spolu vycházíme velice dobře s oběma synama. Jako, já tam nemám jediný problém. Ty snachy jsou bohužel jedna za 18, druhá bez dvou za 20, úplně stejný. Paní odpůrkyně, já vám děkuji, ale já jsem se vás na nic neptala. Pane svědku, jak si vysvětlujete ty občasné výpadky elektřiny nebo teplé vody, ke kterým dochází ve vašem domě teď poměrně často, po dobu asi těch 3 měsíců? Manželka o tom mluvila, já sám jsem nic nezaregistroval. A protože tam nejsi. Jsem, no, je to pravda, nejsem tam, ale nespozoroval jsem, ale díval jsem se na boiler i na pojistky a ty jsou v pořádku. Ten barák je prostě starý. A hlavní vypínač a boiler jsou v bytě vaší matky? Ano, protože...
rekonstrukci topení teprve chystáme. A takže zatím pokud je to tak, maminka zatím dovolí, je to, no to je nutný. Nenaznačujete tím snad, že by jako s tím měla co dělat moje maminka, nebo... To nenaznačuji, pane svědku, já jenom od paní navrhovatelky vím, že přístup k tomuto zařízení není volný. Pojďme dále, pane svědku, zajímá mě tedy váš názor. Co si myslíte o výši škody, kterou žádá má mandantka po vaší matce? Souhlasíte s ní? Je adekvátní, doufám, že nesouhlasíš. Kde bych vzala 150 tisíc? Já jsem v důchodu. Je ta výše adekvátní? Já jsem ti dala keramiku. Já jsem účty i jakoby pojistný odhad viděl a souhlasí. Nicméně byl bych rád, aby to nemusela moje maminka platit, protože maminka nemá tolik peněz. Byl bych radši, kdybych to mohl zaplatit já. No, to si vemu to na sebe. Od mé mandantky vím, že vám pobyt v zahraničí zanedlouho skončí. Uvažovali jste třeba o tom, že byste se odstěhovali, bydleli byste někde jinde sami a ne v domě s vaší matkou? No, končíme za 2 měsíce a znovu, probírali jsme to, zvažovali jsme různé možnosti. Nicméně já si pořád myslím, že je společné žití v našem rodinném domě pro nás jakoby asi nejvýhodnější, nejlepší. A maminka mě bude brzo potřebovat. Já tam budu muset být na blízku. A samozřejmě, že jakoby vztahy obou svých milovaných žen bych rád urovnával. Kdyby si mě miloval, tak tohle nedopustíš. Budu prostě v tom pokračovat i nadále. A co se ti děje tak strašnýho, Jevenko? Bože můj. Já vám přeji hodně štěstí, pane svědku, a děkuji vám, nemám více otázek. Děkuji. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Děkuji. Soud usnesení vyhlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Martiny Bartákové, rozené Ptáčkové, proti odpůrkyni Jaroslavě Bartákové, rozené Čechové, o povinnosti nahradit majetkovou újmu dle paragrafu 2894 a následně zákona číslo 89 z roku 2012 sbírky občanského zákoníku, soud rozhodl v dnešním jednání takto. Odpůrkyně je povinna zaplatit navrhovatelce částku ve výši 150 tisíc korun, a to do 3 dnů od nabytí právní moci tohoto rozsudku. Proti rozsudku je možné se odvolat do 15 dnů od doručení písemného vyhotovení rozsudku. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu soudních výloh. Soud skončil. Můžete odejít. Soud skončil a Martina se stále častěji zabývala myšlenkami na rozvod, protože si nedovedla představit, jak v domě své tchyně bude dál žít. Její manžel se ale vrátil z Belgie a stalo se, s čím Martina nepočítala. Jednoho dne zjistila, že je těhotná. Chvíli dumala, zda je to opravdu jen náhoda. Nakonec ukončila debaty o rozvodu a na nové sedačce, kterou koupil Luděk, přemýšlí, jestli se alespoň tomu malému človíčkovi podaří její tchýně změnit.